Takže čau a vítejte zpátky na potítku, kde se dnes podíváme na to, jak se v národních mytologiích i v literatuře změnil za ta tisíciletí obraz vlkodlaka. Jednoho z nejpopulárnějších příslušníků současného bestiáře. A jako obvykle vlkodlaci jsou netvoři společný různým a na sobě nezávislým kulturám. Přestože z očividných důvodů původního výskytu vlků jsou zdaleka nejpopulárnější v Evropě. V Azii se taky objevují varianty člověka proměněného ve zvíře, ale častější než vlkodlaci jsou tam kočkodlaci. Především nějací tygři nebo tygrodlaci. S tím, že ti tygrodlaci se vyskytovali po celé Ázii, třeba v Indii a v Malajzi, ale zdaleka nejpopulárnější byly v Číně. Že Číňané věřili, že jenom Hanové jsou skuteční lidé, zatímco všichni ostatní nebo všechny ostatní etnika jsou jenom zvířata převlečená za lidi. Takže pro ně bylo naprosto přirozené, že na sebe čas od času brali svoji přirozenou zvířecí podobu. A v Africe měl zase hyenodlaky. Nevím, na co čekají v Hollywoodu. Prostě film s hyenodlakem by byl naprostý trhák. Ale zpátky k vlkodlakům. A samozřejmě nevíme, od kdy se začaly objevovat v lidových pověrách. Dá se asi předpokládat, že měli něco společného s válečníky, kteří nosili do boje vlčí kožešiny. Někteří historici dokonce mluví o souvislosti mezi likantropí a Downovým syndromem nebo jinými chorobami či poruchami. No, na se nabízí. Nebo taková ta nemoc, kdy vám roste ochlupení po celém těle, je tam, kde by nemělo. No a obecně je pak v národních mytologiích běžné, že se lidi promění ve zvířata, protože to prostě dává smysl. Že? Spojitost lidí a zvířat se ryba od jak živa, máme různé zvířecí bohy a tak podobně. A roli můžou hrát i případy lidí vychovaných zvířaty v mytologické rovině už zakladatelé Říma Romulus a Remus, které kojila v ločice. Daleko později v literatuře Mauglí, že jo, z knihy Džunglí. Ale tohle pokud vím, nejspíš nebude skutečný důvod vlkodlaku, protože v realitě prostě zvířata lidi nevychovávají. A v literatuře se objevují náznaky likantropie už ve starém zákonu, nebo v eposu o Gilgameshovi. Ale skutečné lokodlaky, jak je chápeme dnes, máme v literatuře doložené z antického řecka historik Herodotos se myslel, že velkodlaci skutečně existují. Stejně tak tomu později věřili lidi ve středověku. Ovšem nejznámější antický příběh je mýtus o králi Lykaonovi. Odtud nejspíš označení Lykantropie, i když to je trošku že slepice a vejce paradox, protože Lykaon znamená vlk. Takže nevím, tam co bylo dřív, jestli Lykantrop nebo král Lykaon nevím. No a on Diovi, převlečenému za člověka, naservíroval k večeři vlastního syna, aby se otestoval, jestli ho vážně přišel navštívit král bohu. Takže ho Zeus za trest proměnil ve vlka. v proměnách je Likáon hned asi čtvrtý příběh. A občas ho o videu se zmíní i v dalších knihách proměn. Jednou ho potká jeho dcera Kalisto, jak pobíhá po kopcích s ostatními vlky. A z různých zdrojů máme dochovaný taky příběh o muži jménem Damarchus, nebo Dementeus, Demenetus, pardon. Jo, myslím, že Demenetus, který se měl na deset let proměnit ve vlka. A když se změnil zpátky na člověka, tak vyhrál olympiádu v boxu. Jo, a Damarcha kromě jiných autorů zmiňuje dokonce i Platón ve své ústavě. No a z nějakého důvodu řekové věřili, že vlkodlaci se celkem běžně vyskytují v Ne z nějakého důvodu, on proto byl důvod, ale nebudu ho rozebírat. No, že v Arkádie byl řecký region, který budete nejspíš znát díky tomu, že Arkádiané přišli na pomoc Spartanům v bitvě u Termopil. Že o nich tam nebylo jenom 300. A máme i další příklady z antiky. A jelikož křesťanské učení se formovalo především v Římě, tak první křesťané od Římanů vlkodlaky zkrátka převzali. A už svatý Augustin psal ve čtvrtém století celkem rozsáhlá zamyšlení o tom, jestli můžou být vlkodlaci stvoření boží, nebo jestli jsou výlučně výsledkem práce nějakých démonů, či černé magie, či jsou to jenom iluze. A zajímavé je, že ačkoliv měli vlkodlaci celkem silnou pozici v evropských mytologiích, především v germánské a severské, tak někdy kolem 9. A 10. století přišla vlna teologů, kteří došli k tomu, že vlkodlaci nemůžou existovat. No, protože Bůh by přece takovou zrůdnost nestvořil a ďábel ve skutečnosti nedokáže nic stvořit jenom dokáže kazit. Ergo vlkodlaci jsou jemeslo. No a třeba už kronikář eh, Regino Prímu psal na přelomu 9. a 10. století o tom, že představa vlkodlaka je absurdní a pokud ty věříte, za trest máte 10 dní zpětovaci svědomí o chlebu a vodě. Tohle fakt napsal, to si nevymýšlím. No ale to samozřejmě neznamenalo, že by velkodlaci vymezali z lidových příběhů. Ale pouze to, že se v té době neobjevovaly v hodnotné literatuře. No, za to se ale objevovaly v různých fraškách nebo pohádkách. Že jo, nevím, červená karkulka si dovedu představit, že má kořeny ve vlkodlacích. No a často se středověcí křesťané spojovaly vlkodlaky s židy. Protože proč ne, že jo? všechno špatné se vždycky házelo na židy. Ale zároveň platí i to, že na přelomu tisíciletí se objevovaly vlkodlaci celkem často, taky v židovských textech. Zkrátka, jak říkám, objevují se všude ve všech kulturách, které měly vlky. No, a ve 12. století pak ale přišla změna a vlkodlaci se začali z okrajových žánrů vracet do vysoké literatury. Jo, a fanoušci stmívání nebo Harryho Pottera nejspíš ocení, že již z 12. století pochází první milostný příběh o vlkodlakovi. O vlkodlakovi Rytířovi. Nebo ne úplně milostný, dvorský, dejme tomu. Jo, a zvršovala ho Marie de France, a po ní ho převzali minimálně tři další autoři. A díky Marie de France zároveň došlo, i když jenom na krátko, k té proslulé změně paradigmatu. Protože zkrátka už od dob Ovidiova Likaona byly velkodlaci vnímaní výhradně negativně. Zatímco ale v dvorském středověkém diskurzu získali díky Marie spíše kladnou roli. tedy roli zakletých rytířů, kteří si i ve vlčí podobě udržují lidskost a intelekt. No a tahle změna se potom projevovala i v teologii. První záznam o laskavém velkodlakovi. Pochází z konce 12. století a je od velšského kněžího Geralda se myslím. Gerald Veložský se mu říká česky. A ten si při cestě Irském poslechl příběh o Vlkovi, který přišel do kostela a farářovi vysvětlil, že ve skutečnosti je to zakletý člověk. No a ten kněz ho nejdřív zkouší z teologických otázek, aby si ověřil, že je to vážně zakletý člověk a ne nějaký démon protože démoníci asi nemůžou nastudovat teologické otázky. A nakonec mu uvěří a dozví se, že jeho manželka je taky proměněná ve vlka, leží nedaleko a umírá. A vlkodlak za knězem přišel proto, aby mohl jeho ženě udělit poslední pomazání. No. A celý ten příběh se pak ale stočí v teologickou debatu, protože ten kněz dovolí vlčici přijmout hosty, jo, tělo Kristovo, a Geralt pak spíš přemítá o tom, jestli je možné přijímání u lidí proměněných ve zvířata. No každopádně se z toho textu ale nezdá, že by Geralt nějak pochyboval o tom, že vlkodlace existují. Ale spíš se snažil přijít na to, jak by s nimi měl jakožto kněz zacházet. Což je od něj myslím hezké. A hezké je od něj i to, že došel k závěru, že je to na jeho malou hlavu moc komplikovaný problém. A že řešení toho problému prostě nezná. A o existenci vlkodlaku nepochyboval ani další Geraltův současník, Žervé Stilbury, který pracoval jako právník a kronikář na dvoře císaře od ty čtvrtého. A on píše ve svém výkladu pasáže z Bible, myslím, že z Daniela, kde se král Nabukadnezar promění v býka. A Žervé píše, že to je podle něj doslovný přepis události. A není to nějaká metafora nebo snová událost, jak se to vykládá většinou, protože Žervé sám ví o tom, že se lidi v jeho vlastní domě proměňuje ve vlky. Takže není důvod, proč by se Nabukadnezar nemohl proměnit v býka. Uvádí tam dokonce nějaké dva konkrétní lidi, kteří byli vlkodlace uvádí jménem, ale obě ta jména jsou strašně francouzská, takže jsem si je nedokázal zapamatovat. A zajímavé je i to, že Žervé zmiňuje, že se lidi mění na vlky na základě fáze měsíce. Což je dnes samozřejmě už kanon, k tomu se ještě vrátíme, ale vlastně se to vrátilo do kanonu až ve 20. století. A zároveň taky vyhrazoval možnost proměnit se ve vlka výhradně mužům. Zatímco ženy se měly umět měnit v hady. Což mi mimochodem dokládal tím, že had, který svedl Evu v ráji, musela být očividně hadice. A taky tohle zůstalo na dlouhou dobu kánon. pokud vím, tak první vlkodlačice od té Geraltovi se objevila až na konci 19. století v díle Klemens Husmanové. No a několik žen bylo obviněno z likantropie během čarodějnických procesů, ale všechny byly zproštěné obvinění. Aspoň ty, o kterých máme záznamy. Že? Samozřejmě spousta čarodějnických procesů nebyla vůbec zdokumentovaná. No a já nevím, jestli jsem teďka vysvětlil dostatečně jasně, ale mě prostě přijde celkem fascinující, že zatímco už třeba Tomáš Akvinský nebo Regino Sprímu zkrátka považovali vlkodlaky za výmysl, tak i jejich následovníci o více než 100 let později nejenže naprosto očividně neměli problém uvěřit v existenci vlkodlaku, ale dokonce je využívali i pro účely teologických a filozofických úvah. No, v případě Geralta, jestli můžeme vlkodlakovi podat hosty. No, protože je zkrátka jasný, že ve folkloru se různá strašidla drží snadno. No, zvlášť ve středověku. Ale to, že na vlkodlaky věřili i nejvzdělanější lidi své doby, myslím, ukazuje na celkem zajímavou tendenci ve středověkém myšlení. No, a nejenom středověkem. Že konečně jsme si říkali, že na vlkodlaky věřil už Herodotos. A celkem mě zajímalo, čím to je, že vzdělaní lidi vždycky tíhli ke skepticismu. A když už třeba ten Geralt nebo Žervé měli precedens od Tomáše Akvinského, nevím, a nemluvím ještě o tom, že se z stali tak brzo vlastně romantičtí hrdinové. A teďka zase nemyslím romantičtí, jako ten směr literární, ale romantičtí, že se objevovali v milostných příbězích. V tom, že předběhly třeba upíry skoro o tisíc let, i když tam asi může hrát roli i to, že Vlkodlaci jsou pořád jenom zakletí lidi. že? Zatímco u upírů je ta změna prakticky vždycky nezvratná. <kly> I když opět nepochybuji o tom, že existují i příklady vyléčených literárních upírů, ale to se budu muset dohledat, až se budu připravovat epizodu o upírech. A mimochodem zajímavé je i to, že až do 20. století nedajdeme žádného vlkodlaka, který by svou kledbu mohl přenášet na jiné lidi kousnutím. Nebo jakkoliv jinak. Vždycky je to kledba. Nebo, te, nebo aspoň teda trest, i když to je spíš fantice. Ve středověku většinou kledba. Jo. A tenhle precedens nejspíš opět vznikl ze vztahu vlkodlaku k Ale k tomu se i taky ještě dneska dostaneme. Ale už se odbíhám. Kde jsem chtěl ještě chvíli zůstat ve středověku a zkusit vysvětlit, proč Marie de France stvořila sympatického vlkodlaka. No, navzdory tomu, že skoro všechny předcházející literární nebo folklorní příběhy ukazovaly vlkodlaka jako vraždící monstrum. No a u Marie hraje roli v první řadě její vlastní styl, kontext její tvorby, protože ona v ovídiovském stylu ráda užívala motiv metamorfózy člověka-zvířete. V jiné básni zase píše o Sokolovi který se promění ve člověka, stane se milencem ženy, kterou vězní ve věži její manžel. opět naprosto typický středověký motiv. No ale pokud je o vlkodlaka, tak u Marie de France nešlo o to, že by třeba jako neznala typické charakteristiky vlkodlaku. Jo, že ona píše přímo, cituji, <těk> Vlkodlaci jsou divoké bestie, které pobíhají po širokých lesích, způsobují velké škody a zabíjejí lidi. No, ale pak hnedka dodává, že její vlkodlák, cituji, byl dobrotivý rytíř, krasavec, který vystupoval s noblesou. Jeho lení pán se ho vážil a sousedé ho milovali. A opět, tohle je možná jenom nemoc z povolání, ale mě přijde strašně fascinující, že zatímco většinou jsou literární texty odrazem své doby a folkloru, tak v případě Vlkodlaka stačila jedna Marie a její rozhodnutí, že prostě změní literární podobu Vlkodlaka. Jo? Zároveň se ale Marien Vlkodlak liší od většiny současných popártových vlkodlaků tím, že je to dobrák, i když je proměněný ve vlka, jo? Nikoliv jenom jako člověk. A existuje řada interpretací uh, Vlkodlaka od De France, ale já osobně bych řekl, že ve výsledku je pojem celého toho narrativu to, že nemáme prostě soudit lidi podle vzhledu, protože její Vlkodlak sice vypadá jako příšera, ale jedná rytířsky. Zatímco jeho manželka je krasavice, nicméně se chová jako zrůda, že ona ho zradí. Udělá z něj vlkodlaka. A mimochodem vlkodlaky za to všechno potrestá tím, že ji ukousne nos. Tím vlastně i fyzicky potvrdí ten její zrůdný charakter. A mimochodem opět myšlenka, že nemáme soudit lidi podle vzhledu, byla na svou dobu taky zatraceně progresivní. Ještě v renesanční literatuře bylo zcela běžné, že zlé charaktery byly vykreslované zároveň jako ošklivé. A tedy, že jejich zlý duch se měl odrážet v jejich vzhledu. Hmm, každopádně po Marie se objevily ještě další dvě nebo tři anonymní básně o vlokodlacích, kteří se proměnili kvůli zradě své manželky. Jo, to ale byly to spíš nápodoby toho textu od Marie do France. No ale tím už taky na nějakých kolik 700 let vlastně skončila éra sympatických vlokodlaků. A v době renesance a novověku už zase hráli vlokodlaci primárně roli strašidel. ve folkloru, v literatuře a často na neštěstí i v rámci těch čarodějnických procesů. Ale abych nějak ukončil tu část věnovanou nejstarším literárním vlkodlakům, tak bych vám chtěl ještě jednou zdůraznit asi nejzajímavější otázku, která se kolem nich vznáší a která už nejspíš některým z vás odsvakla, i když se mi zatím nevyslovil na hlas. A sice vezmeme-li v úvahu, že v dobovém folklóru byly vlkodlaci zásadně vraždící monstra, to tvrdí o ostatních vlkodlacích i Marie de France, ale v učené nebo umělecké literatuře naopak. U Geralta i u Marie máme velkodlaké sympatiáky, kteří si udržují lidskost i ve vlčí formě. A my samozřejmě nemáme, nemáme z té doby dost záznamů na to, abychom to mohli nějak rozsoudit. Ale rozhodně mi to přijde jako minimálně dobrá otázka k diskuzi nebo k zamyšlení. Tedy jestli na sebe měli třeba vliv Geralt z Walesu a Marie z Francie. Že je to možné. Žili a tvořili ve stejné době. Teoreticky se mohli potkat osobně. Že Geralt studoval v Paříži ale to jsem si počítal, že by jí musel být 17, a nevím, těžko. A, nebo jestli třeba hrálo roli to, že ti dva byli vysoce společensky postavení lidé, takže na vlkodlaky nahlíželi trošku víc s odstupu. Zatímco běžní lidi, kteří pak tvořili folklor, zkrátka žili v blížším kontaktu s přírodou a bylo prostě asi celkem běžné, že jim dítě nebo souseda sežrali vlce. Prostě kdo ví, a nejspíš už si to nikdo nedoví, ale zase je to další pěkný příklad toho, jak nám může literatura pomáhat nepřímo s poznáváním historie. To je mimochodem taky důvod, proč má podle mě smysl dělat i epizody o lehčích tématech, jako jsou Piráti a Lokodlaci. Prostě literatura může tématizovat jakýkoliv fenomén a má smysl o takových tématech mluvit a snažit se je chápat. Že? Nemusí být všechno Immanuel Kant. Každopádně s koncem éry dvorské poezie se z hodnotné literatury ztratili i v Lokodlaci, i když v lidové tvořivosti existovaly samozřejmě dál. A opět máme hrozně málo zdrojů, ale víme to nepřímo, No třeba díky tomu, že se v Paříži konal soudní proces s člověkem, jehož pravé jméno se nedochovalo, ale přízvisko znělo Vlkodlax Chalon. A to byl francouzský krejčí, který se ve volném čase věnoval sériovému vraždění dětí. A byl to asi takový ten úplně ukázkový psychopat, že mrtvoly dětí měl oblékat do šatů a vystavovat si je jako trofeje ve svém... A vystavovat je jako trofeje ve svém ukrytu. Každopádně v jeho případě nikdo netvrdil, že je to skutečný vlkodlak. Byla to jen přes dívka prostě pro vraha, jako byl Jack Rozparovač, tak on to byl vlkodlak s šalón. No, a tenhle případ svědčí jednak o tom, že vlkodlaci byli v ledové tvořivosti stále velice přítomní a zároveň to ukazuje, jako měli pověst. Nějaké úplně nejhorší zlo, které si dovedete představit, když po něm pojmenujete sériového vraha dětí. A ještě o jedné věci tohle svědčí, a sice o tom, že nemáte věřit informacím z internetu opět mě nevyjímaje. Když jsem si ho googloval, tak jsem našel třeba stránku, kde byl s šalon celkem přesně popsaný, nebo tedy jeho činy byly celkem přesně popsané, ale samozřejmě se autoři toho textu nemohli odpustit poznámku, že měl v noci ve vlčí formě běhat po městě a zabíjet. Že? A opět, tohle prostě není pravda, nikdo tomu ani tehdy nevěřil. Prostě to bylo jenom přes dívka. No. Ale prostě přibarování příběhu je historie, no. A shodou okolností se v úplně stejné době, v roce 1589, odehrál taky nejznámější proces s domněle skutečným vlkodlakem. Německým farmářem Petrem Štumfem, známým pod přízviskem vlkodlak z Bedburgu. A taky v tomhle případě nemáme moc spolehlivých historických zdrojů. V podstatě nějakou brožuru vydanou v Londýně. Těžko říct, co je na tom příběhu pravdy. Ale dejme teďka tomu, že můžeme tomu anglickému textu věřit. A v tom případě se jednalo o prakticky totožný případ, jako s francouzským vrkodlakem z Chalon. Štumf měl být sériový vrah a kanibal. Pod hrozbou mučení se pak přiznal k tomu, že mu satan daroval opasek, který ho dokázal proměnit ve vlkodlaka. A taky se přiznal, že měl sex s vlastní dcerou a se sukubou. No a na základě toho ho popravili naprosto brutálním způsobem, kdy ho lámali v kole a zároveň mu rozžavenými kleštěmi trhali kusy masa. A navíc ještě popravil jeho dceru, protože její otec se přiznal k incestu s ní. Co se stalo se Sukubou, už žádné prameny nezmiňují. Každopádně nevím, jestli z tohohle příběhu vycházejí jako z růdy nebo spíš lidi, abych použil staré kliše ze žarolky. No a viděl jsem i přednášku, kde přednášející tvrdila, že to celé mohlo mít vlastně politické pozadí a že Štumf možná vůbec nebyl zločinec ani, na rozdíl od velkodlaka z Šalon, který byl očividně skutečný psychopatický vrah. No a v 17. století pak celkově přitvrdili procesy s čarodějnicemi kvůli reformaci a protireformaci. A máme zdokumentovaných i několik případů, kde byly upálení údajní vlkodlaci, i když jich byl jenom zlomek jo? ve srovnání s počtem upálených čarodějnic. A všechny zdokumentované případy podezřele přesně následují vzor Petra Štumfa, belgického farmáře Jana Wingfogla. Upálili proto, že byl několikrát spatřený v podobě vlka. A upálil i jeho souseda, které jeho přimučení označilo za komplice. Totež se stalo jednomu Holanděnovi jménem Matthias Stup, který se po štumpově vzoru přiznal k tomu, že mu satan daroval vlčí kůži, díky které se dokázal změnit ve vlkodlaka. Jo a opět, tohle všechno jsou sice ryze historické případy, jo, ale můžou nám pomoct alespoň v tom, že se v nich odráží to, jak vnímal vlkodlaky tehdejší folklor. Především je zajímavé, že v téhle době evidentně lokodlaci neměnili podobu opět na základě fáze měsíce, jak tomu bylo ve 12. století u žervéze Stilbury, ale že přeměně používali nějaký magický předmět, no buď kouzelný opasek, nebo vlčí kůži. A opět můžeme zkoušet, spíš pro zábavu, než na základě nějakých skutečných důkazů, hledat historické důvody pro to. A podle mě jde o to, že ve středověku užarvé se Geralta nebo Marie de France nahlížely na velkodlaky relativně laskavě. Že byly obětí někoho jiného. Byly obětí Satana, kledby, manželky, vlivu měsíce. Za to ale v rámci čarodějnických procesů prostě bylo třeba hodit na ně kompletní vinu. A blbě se házela vina na někoho, kdo se stal velkodlakem nikoli vlastní vinou. Když ale Petr Štumf nebo Matyáš Stup přijali dárek od Satana a stali se vlkodlaky vědomě a dobrovolně, pak bylo snadné, že obvinit je ze spolupráce s dňáblem a brutálně zavraždit. No a na konci 18. století se začal objevovat literární žánr gotického románu a bylo jen otázkou času, kdy se vlkodlaci vrátí z folkloru i do umělecké tvorby. No. Problém byl ale v tom, že gotický román se dlouho držel hlavně v Anglii, kde ale nežili prakticky žádní vlkodlaci. No, což oč očividně souvisí s tím, že vlci v Anglii v podstatě vyhynuli už někdy v 15. století. No a jako jeden případ domělého vlkodlaka je doložený i z Anglie 18. století. Jmenoval se Old Stinker, protože mu smrdilo z úst. A měl to být vlk s lidskou tváří, který znásilňoval ženy v okolí města Hall. Ale tady je očividné, že to byl prostě týpek, co nosil třeba kožich, nebo něco na ten způsob. No. Jiné vlkodlaky ale v anglické historii nemáme, takže kvůli tomu byl trochu spožděný i jejich návrat do literatury. No a prvního moderního vlkodlaka stvořil v roce 1838 spisovatel jménem Sutherland Menzies, který je kromě toho pozoruhodný i tím, že se o něm nepodařilo zjistit vůbec nic, kromě toho, jaké bylo jeho jméno a že napsal první vlkodlačí povídku. No a ta povídka se jmenuje Vlkodlak Hugus, Netuším, jak to správně číst. h u g u -e -S. Jo. A můžete si to přečíst. Je to volně dostupné online a má asi pět stránek. A až si tu povídku přečtete, tak asi zjistíte, proč se nám nic nedochovalo o jejím autorovi. Protože no, je totiž vážně špatná no, na úrovni většiny dnešních fanfikcí. A nebýt vlkodlačího prvenství, tak po ní dneska neštěkne pes. Nebo spíš vlkodlak. Štěkají vlkodlac? No, přesto se jí ale můžem krátce věnovat, no, protože je v ní několik zajímavých prvků. No, v první řadě mě zaujala jistá podobnost uh, s našimi svatebními košelemi z Erbenovy kytice. Protože i tady protagonista Hugus pochází z rodiny, o které se traduje, že jsou to vlkodlaci. Jo, a on se jednou v rouhá k paně Marie a řekne, že by si přál být skutečným vlkodlakem, aby se mohl světu pomstít za všechny útrapy, které mu lidi připravili. No a to přání se mu splní. Stejně jako se dívce Skytice vrátí z vojny, ten je její milý, akorát je mírně mrtvý, že jo? A dále je zajímavé i to, že po vzoru středověkých čarodějnických procesů je velkodlačení vnímané jako výsledek nějakého spolčení se satanem. I tady. Jeho sestra myslím ho brání, že je to dobrák a že ono se satanem by se nikdy nespřáhnul. A tohle neříká jako na obvinění z toho, že se spřáhnul se satanem, ale jenom na obvinění, že je to vlkodlak. A takže ještě v 19. století to prostě fungovalo takhle. Žádné kousnutí nem vlkodlakem. A taky navazuje na středověkou a novověkou tradici to, že se hugus ve vlkodlaka promění, když se natáhne vlčí kůži. Nikoliv v souvislosti s úplňkem. No, udělá to stejně jako ten chudák skutečný Matyáš stup, které ho upálili v nizozemsku. A po vzoru učených vlkodlaků, že, z Pera, Marie Francouzské a Geralta Valšského, se vlkodlak hugus udržuje čistou mysl i ve vlčí formě. A nakonec se té kladby zbaví, i když přitom přijde o ruku, ale... Ale ožení se s brandou, jedinou dědičkou velké farmy. Takže to je vlastně celkem happy end. No a krátce se na to následoval román George Reynoldse, nazvaný Vlokodlak Wagner. To je ale spíš variace na klasické Faustovské téma. Zkrátka hrdina udělá smlouvu s ďáblem, že výměnou za šťastný a bohatý život bude 18 měsíců zabíjet lidi v podobě Vlokodlaka. Ale vidíte opět smlouva s ďáblem. A v polovině století 19. se už z Vlokodlaky roztrhnul pytel. Volkodlačí příběhy publikovali mimo jiné Alexander Dima, Catherine Krauová. Očivedné vlkodlačí pozadí mají živý doktor Jekyll a Mr. Hyde, i když tam je to více metaforické. No a postupně zkrátka začalo docházet k proměně vlkodlaka do podoby, jak ho máme zafixovaného v současné populární kultuře. No tady hrál velkou roli i Roman Vlkodlak od Clemence Hausmanové, kterou jsem zmiňoval. A ona přišla s první vlkodlačicí a přiblížila vlkodlaka upírům, tím, že v románu byl kladený velký důraz na erotiku. Ta kniha vyšla mimochodem skoro stejně s, Drákulou od Stoukra. A zajímavý je taky jo, třeba román belgického spisovatele Charlesa de Costera, který vlastně reflektuje případ toho dříve zmíněného francouzského krejčího, Vlkodlaka ze Chalon. Protože se v něm jedná o to, že jedno vlámské městečko terorizuje vlkodlak, ale pak se ukáže, že to byl prostě jenom sériový vrah, který způsoboval obětem zranění podobná takovým, která způsobují vlci. No, a dělal to úmyslně. Snažil se vyvolat dojem, že tam skutečně vlkodlak řádí. Takže to už je spíš takový detektivní thriller, než <coughs> příběh s vlkodlakem. No a na rozdíl od pírského žánru a stoukrova Drákuly, ale zásadní změna vlkodlačí literatury přišla až celkem pozdě. No, v roce 1933, kdy vyšel hororový roman amerického spisovatele Gáje Endora, nazvaný Vlkodlak z Paříže. A nebudu zkoušet schrnovat děje, ale pokud je řeč o změně k současné podobě žánru, tak pořád spíš ještě myslím spíš to, že je to jako thriller klasický. Nebo dejme tomu psychologický thriller. Obsahuje milostnou zápletku a tak jde o to, že žánr spopularizoval. Jo, a tím způsobil jeho rozvoj. Řada filmařů nebo spisovatelů zkoušela na vlokodlaka z Paříže a jeho úspěch navázat. Ovšem, ještě pořád tady v té knižce nemáme vlkodlaka, který vznikne pokousáním jiným vlkodlakem, fungují na ní stříbrné kulky a mění se v závislosti na fázích měsíce. Tenhle vlkodlak vznikne potom, co farář oplodní nezletilou dívku. A není to tam řečené přímo, ale i tahle likantropie je způsobená spíše jako nějaký výsledek působení ďábelských sil. I zde pokračujeme ve středověké novověké tradici. No a co je zajímavé, tak k té přeměně vlkodlaka do jeho současné podoby nedošlo v literatuře, ale ve filmu. Konkrétně v sérii filmu o, o vlčím muži, v jeho prvním díle nazvaném prostě jenom Vlkodlak, anglicky Wolfman, Wolfman, se vlkodlak mění pouze za úplňku. Jo, a pokud jsem neudělal nějakou chybu ve výzkumu, tak je strašně zvláštní, že tohle se stalo poprvé ve filmu z roku 1941. I když jakože jo. Takhle, proměna za úplňku zní naprosto logicky. Vzhledem k tomu, že vlci ví na měsíc a měsíci obecně se ve folkloru připisovaly různé čarodějné účinky, že jo? Vždycky jste museli sbírat nějaké byliny v močálu za úplňku, nevím, když jste byli čarodějky. A taky závislost na měsíci zmínil už ve 12. století žervé Stilbury. Jo? Ale prostě trvalo skoro tisíc let, než to po něm někdo zopakoval, než to po něm někdo převzal. No a v pokračování toho filmu, o dva roky později, jmenoval se Vlkodlaka Frankenstein, tak tam se ustálilo pravidlo, že na Vlkodlaka funguje stříbro. A opět máme proto několik různých důvodů. Jo, jednak stříbro na Vlkodlaky funguje proto, že v některých verzích funguje na upír. A obě tyhle monstra se vyvíjela v podobných kulisách gotického románu. No a jednak se tohle objevuje už v některých německých folklorních příbězích z 19. století, ale především zřejmě hrála roli jedna skutečná historická událost, která které došlo na konci 18. století a jednalo se o takzvanou Žévau danskou bestii. Opět se omlouvám francouzštinářům. Žévau danská bestie jsem si to zapamatoval. No a to byl prostě hodně velký a hodně hladový vlk. Nejspíš nějaký vlčí psychopat, kterému se připisuje skoro stovka lidských obětí. No a toho vlka nakonec zabil nějaký lovec, kterého tam poslal král do té oblasti. A on použil střelný prach z příměsí stříbra. Jo, nevíme, co ho k tomu vedlo, ale pravděpodobně nějaké náboženské důvody. No a díky tomuhle nápadu se do kulturní paměti vplížila myšlenka, že na vlkodlaky platí stříbrné kulky. Jo, a tu nakonec převzal a kanonizoval režisér filmu Vlkodlaka Frankenstein. Takže abych to nějak uzavřel. Vlkodlaci existovali v lidové slovesnosti několik tisíc let. No a dokonce i vzdělaní lidé antiky a středověku věřili v jejich existenci. A jejich obraz i recepce se měnily v závislosti na době. Ovšem současní vlkodlaci, které známe z hry Pottera, stmívání nebo z psích vojáků, desítek či stovek dalších produktů populární kultury, tak naprostá většina z nich má s tradičními vlkodlaky společné pouze to, že jsou to lidi, kteří se mění ve vlky. Jo, vliv stříbra, měsíce nebo přenášení likantropie pomocí kousnutí jsou atributy, které sice všechny mají původ ve starších dobách, ale součástí mainstreamové podoby vlkodlaka se staly až díky, nebo spíš kvůli, b filmu ze 40. let. A to je pro dnešek všechno. To má taková stručná historie literárních vlkodlaků. A jestli se vám to video líbilo, nebo jste se něco naučili, dejte like. Pokud tenhle kanál neodebíráte, tak ho odebírejte. Peníze nám můžete posílat na Patreonu a dostanete tam za ně bonusové epizody a přístup do Discordu. pokud byste někdy cítili potřebu si se mnou promluvit, tak taky na Patreonu nebo na Discordu. Čekněte naše sociální sítě, Facebook, Instagram. Nově taky každé úterý a čtvrtek od půl sedmé vysílám na Twitchi, kde sice většinou prostě nehraju videohry nebo šachy, ale příložitostně mluvím i o literatuře když se někdo v četu na něco zeptá. Takže se mějte pěkně, na viděnou příští týden.